Teď tu máme jedno upozornění pro občany Strakonic, kteří se zapojili do akce Kompostéry zdarma. Díky dotaci od Státního fondu životního prostředí mohly Strakonice zakoupit 500 kusů plastových nádob a ty budou nyní rozdávat lidem, kteří o něj již dříve projevili zájem. Kompostéry se budou vydávat ve sbírném dvoře u Blatenského mostu. V následujících termínech ve čtvrtek 2. a v pátek 3. října od 13. do 17. hodin a v sobotu 4. října od 9. do 16. hodin. Je nutné, aby si kompostér na místě vyzvedla právě ta osoba, která je uvedená ve jménem seznamu. Ten naleznete na internetových stránkách města nebo v Městském informačním centru Strakonice. Podmínkou pro vydání kompostéru je i předložení dokladu totožnosti.